Poslední závod třetího ročníku podřimské hasičské ligy se konal 1. září v Hrobcích. Přijelo 8 mužských i ženských družstev a závodilo se na sklopné terče. Dali se tady očekávat zajímavé časy. V mužské kategorii top, tedy požárním útoku na vlastní stroj, se nejlépe vedlo družstvo z Předonína s časem 18,10 sekundy. Druhý skončil domácí A tým s časem 19,57 a třetí místo obsadil domácí B tým s časem 20,88 setin. Celkově tuto kategorii v rámci celého ročníku vyhrál A tým Hrobců před Předonínem. Třetí příčku berou Nové Dvory. V kategorii PS12 požárním útoku na jednotný stroj muži skončili v Hrobcích následovně. Třetí místo obsadil domácí B tým s časem 20,25 sekundy. Druzí skončili domácí s A týmu s časem 19,49. První příčku vybojoval Předoní s časem 18,84 sekundy, který si tak pojistil celkové prvenství v tabulce. Druhé skončilo Ačko Hrobců a bronz vybojoval tým z Černuce. V ženské kategorii top vybojovali v Hrobcích třetí místo domácí děvčata s časem 22,79 sekundy. Druhé skončily Dřemčice s časem 22,46 a první místo si odvezly novodvorské Kikinky s časem 18,14 sekundy, které tímto časem pokořily stávající rekord ligy. Požární útok na vlastní stroj navíc v celé lize s přehledem vyhráli. Druhé se umístily ženy Hrobců a třetí místo vybojovali Děčany. Kikinky v lize královaly i v druhé kategorii PS12. V Hrobcích byl ale závod důležitější pro Dřemčice. Ty ho vyhrály s časem 22,14 a tímto se jim povedlo stoupnout v tabulce ze třetího místa na druhé. Jen o větší počet lepších umístění tak v konečném pořadí porazili třetí Předonín. Slavnostní vyhlášení letošního ročníku podřimské ligy proběhne 12. října v Bříze. S letošním ročníkem jsme velice spokojení. Závodu přibylo, což je jenom dobře. Přibylo i víc klopných terčů, takže vlastně ty závody jsou i rychlejší, atraktivnější. Celého ročníku se zúčastnilo okolo 25 mužských družstev a okolo 15 ženských družstev. Rekordy padaly v závodě ve Ctíně vsi, kde se běželo na nástřikový terče a první dvě družstva dali v mužské kategorii okolo 22,5 vteřiny, což je moc hezký výsledek.